Báro, pojď sem ke mně. Já nic neslyším ještě. Musíme počkat, až přijde ten Ježíšek. Je to on. Co to je? Jdu se podívat rychle. Pane Bože. Tady už máme tanky. Cože? Tanky máme. Už tady byl? No. Ty brďo. Co budeme dělat? A počkej, a teď nevíš, čí to je. Ten po mně. No a to nemůžeš vědět. Myslíš, tam že to je všechno pro napsané. tebe, jo? Jo, takových dárků. Počkej, to já si musím... Počkej, to bude Pepíka, no jo. A počkej. No jo, Maruško, to je tvoje. Tak si to rozbal. Nejde. Chceš pomoct? Ale já si ho nebavu. Takhle to rozbalíme. Počkej. Už. Co to bude? Co to bude? Varu. Díky, Ježíšku. Co to je? Jo, počkej. Takhle. Co to máš? Já mám oblek. Jaký oblek? To není možný. Jo. Já mám babybího masku. Ty jo, tak to je hustý. A ty máš ty tam? Počkej. Počkej, máma ti musí přečíst, pro koho to je, víš? Pepíček. Taky pro Pepíka. Takhle musíš, koukej, hele, musíš si to najít. Tady to sem nepatří. Taky ne. Tady, hele, sem. Já mám Tu, a je to tam. Nejde to. Tak ukaž, tak to tam všechno daj. Tak to tam všechno daj. A ty se podívám, Já jsem zvědavej. Zvědaj, nejde ti to otevřít, viď? Tak počkej. Počkej, tak to nech. Já ti pomůžu to otvírat, jo? Tak jo. Pepičku, tady máš ještě